Ahoj, dřív jsem natáčela na kanále dneska přejmenovaném jako Little Betty. A tohle video začíná opravdu skvěle. Ahoj, dřív jsem natáčela na kanále dneska přejmenovaném jako Little Betty. Natáčela jsem tam v období mojí střední školy, kdy jsem byla asi nejvíc jezdecky aktivní a strašně mě to bavilo. A řekla jsem si, že by jsem v tom vlastně ráda dál pokračovala. Bohužel k tomu účtu už nemám přístup. Ten e-mail je smazaný, takže se k tomu účtu nedostanu. Každopádně dneska začíná oficiálně moje cesta k hledání vlastního koníka. Hurá! Dneska jedu na kobylku se podívat. Je to kobylka 5letá anglického plnokrevníka. Já pro ty A1 mám prostě slabost. A uvidíme, jak to dopadne. Takže se uvidíme asi na cestě. Tady si zkouším už kobylku. Prostředí na zkoušení nebylo zrovna nejvhodnější. Byla to jenom takováhle ohrada, což byla vlastně pastvina. Navíc tam bylo bláto, led i sníh, takže se toho zas tak moc dělat nedalo. Ale kobylku jsem si vyzkoušela nejdřív v kroku, kdy jsem zkoušela, jak reaguje na sed, trochu na otěže, jak zatáčí, jestli ujíždí po pleci a takové věci. Vyzkoušela jsem si i nějaké kroužky a pak jsem šla na klus. V klusu jsem opět zkoušela reakce kobylky na sed, na zatáčení. Zase jsem si zkusila velký kruh, malý kruh. Kobylka nebyla zase tak dopředná, jak jsem si myslela, protože v inzerátu se psalo, že je dopředná. Nicméně mohlo to být i tím, že teďka dlouho nic nedělala, byla taková stuhlejší celá, ale jinak byla kobylka moc příjemná, nemusela jsem se s ní nijak prát, takže to proběhlo hodně v pohodě a v klidu. A pak přišel čas na cválání. Nejdřív jsem nevěděla, jestli vůbec budu cválat, ale nakonec jsme se domluvili s majitelkou, že pouze na rovné linii, takže jsem ji vždycky v oblouku nacválala a pak jsem jela takhle rovnou linii skrz výběh. A pak jsem to zase zkusila na druhou ruku. Tady pro mě bylo důležité, jak reaguje na zpomalení, zrychlení toho cvalu a zabrždění vlastně zpátky do klusu. A to vypadalo taky v pohodě. A pak už jsem šla vlastně jenom chvilku okrokovat. A když jsme šli směrem zpátky ke stáji, tak se mě ještě majitelka zeptala, jestli nechci jít do lesa. Takže to mě překvapilo a šli jsme teda ještě s jednou holčinou, s druhým valachem zkusit kousek jít do lesa, jak se bude kobyla chovat. Kobylka byla trošku koukavější, koukala hodně do lesa, co se tam děje, ale slečna mi říkala, že kobyla chodí na výšky tak jednou za 2 měsíce, takže bylo pochopitelné, že byla trošku koukavější. Přišel den D, takhle jsem vypadala, takže je čas se zkrášlit. Tak, to je lepší. Vstávala jsem v 5, nebo vlastně před 5, takže proto jsem vypadala tak, jak jsem vypadala. V 5:20 jsem vyjížděla, ale ještě předtím jsem si nabalila svačinku, protože jsme jeli více jak 200 km do stáje, kde kobylka byla.
a pak jsme se vydali na cestu. Kolik je? Je 5:48, co nám k tomu řekneš? 5:50 teda. Ráno vůbec tak nevypadá, je tady krásně ticho. Je tady krásně ticho. Úplně už teď to tady miluju. Koníčci už jsou vyhnaní. Někteří to co papáje. Je zima. Je ještě ráno dost velká zima, asi jsem to nějak podcenila. A to je všechno, co pro teď řeknu. Tady už si Goui vedu z pastviny k přívěsu. Byla trošku vyukaná, protože není zvyklá, že se dopoledne odvádí někam pryč z pastviny. A tady už je samotné nakládání. Nejdřív jsme jí přívěs ukázali trošku, aby se na něj podívala. Pochválili jsme jí. Je to přece jenom pořád mladý kůň, je potřeba s tím pracovat trošku pomaleji. Potom si ji vzala majitelka, která ji ještě naložila. Tady vidíte další chválení a proběhlo to na první dobrou. Goui hezky vlezla do přívěsu, jenom trochu koukala a ani neřechtala, byla v pohodě. A tady už je výstup v novém domově. Goui byla po cestě moc hodná, jenom koukala ven, potom chvilku klimbala, trošku si kousla sena. Tady vidíte, že je hodně vykoukaná, ale je to prostě ještě miminko, takže na to má právo. A je úplně v novém prostředí po 3 hodinách jízdy, takže to pro ní je určitě náročný. A tady už jdeme do jejího nového boxíku, kde odteď bude bydlet. Samozřejmě jsem jí hned blbě navedla, takže jsem jí pak musela složitě couvat. Ale to jsem celá já, prostě někdy věci nejdou podle plánu. A tady si poprvé kousla, dostala trošku mysli a granulek a seníčko. Ahoj, zdravím vás ještě z domova. Jak jste mohli vidět, tak Goui už teda přijela, už je doma, už je ve svém boxíku. Potom jsem si šla ještě uklidit věci, všechny možný nachystaný do sedlovny, do skříňky a tak dále. Dneska chci, aby si Goui hlavně zvykla. Už jsem potom ani moc nenatáčela. Chtěla jsem hlavně se postarat o Goui, aby prostě byla v klidu a v pohodě. Takže všechno v pořádku a zítra tam samozřejmě zase jedu a uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Takže se těším u dalšího videa.